Diváci, vítám vás i dnešní sobotu zde v tomto sále. Jsem rád, že jsme se mohli setkat jak zde, tak i vy, milí diváci, u vašich obrazovek či počítačů. Chceme společně prožít sobotní den, sobotní bohoslužbu a chceme společně také otvírat a studovat Boží slovo. Jsem rád, že dnešní sobotu s námi bude shrnovat základní myšlenky úkolu sobotní školy bratr Petr Rohan. Ale dříve, než mu předám slovo, chceme společně chválit Pána Boha a chceme se také modlit. Give me the Bible, sharp and it's gleaming, to cheer the wanderer, lone and tempest tossed. No storm can hide that peaceful radiance beaming, since Jesus came to seek and save the lost. Give me the Bible, holy message shining, thy light shall guide me in the narrow way. Precept and promise, law and love combining, till night shall vanish in eternal day. Give me the Bible when my heart is broken, when sin and grief have filled my soul with fear. Give me the precious words by Jesus spoken, hold a face lamp to show my Savior near. Give me the Bible, holy message shining, thy light shall guide me in the narrow way. Precept and promise, law and love combining, till night shall vanish in eternal day. Give me the Bible, all my steps enlighten, teach me the danger of these realms below. That lamp of safety o'er the gloom shall brighten, that light along the path of peace can show. Give me the Bible, holy message shining, thy light shall guide me in the narrow way. Precept and promise, law and love combining, till night shall vanish in eternal day. Bratři a sestry, přátelé, vy, kteří nás sledujete doma u svých monitorů či televizí, ale také vy, kteří jste mohli přijít sem do tohoto sálu po delší době, buďte vítáni. Jsem rád, že se s vámi můžu setkat tímhle způsobem, tedy již nejenom online, ale že s některými můžu být zde dnes jaksi společně, osobně, fyzicky. A připadlo na mě tedy, abych probral to téma úkolu sobotní školy, kterým, jak všichni víme, na tento týden byla práce jako nástroj růstu. Ten oddíl, který jsme měli na neděli, byl v rámci tohoto tématu uvozen dvěma verši. Ten jeden je z knihy Kazatel, ten druhý z knihy Genesis. Já tedy budu číst nejdříve ty verše nebo ta slova z knihy Kazatel a pak následně tedy ta slova z knihy Genesis. My tam slyšíme: poznal jsem, že není pro něho nic lepšího, než se radovat a konat v životě dobro. A tak je tomu s každým člověkem. To, že jí a pije a okusí při veškerém svém pachtění dobrých věcí, je dar Boží. Shledal jsem, že není nic lepšího, než když se člověk raduje z toho, co koná. Neboť to je jeho podíl. Kdo mu dá nahlédnout, co se stane po něm? To byl tedy text z knihy Kazatel. A nyní slovo z knihy Genesis. V potu své tváře budeš jíst chléb, dokud se nenavrátíš do země, z níž si byl vzat. Prach si a v prach se navrátíš. Ačkoliv z těch úvodních textů by to tak možná úplně vyznívat nemuselo,
práce je v pohledu toho starého zákona, té starozákonní zvěsti, nahlížena v celku pozitivně. To je rozdíl oproti jiným kulturám, které obklopovaly tu kulturu biblickou, protože tam bývala práce často nahlížena jako součást té lidské bídy, lidského utrpení. Nicméně starý zákon, a podíváme-li se třeba do knihy Genesis, do zprávy o stvoření, tak starý zákon nahlíží práci jako součást toho božího stvořitelského řádu, jako dobré boží ustanovení pro člověka. Kdybychom se pak podívali do moudroslovné literatury, třeba do knihy Přísloví, tak tam bychom viděli také poměrně velké nebo vysoké ocenění pracovitosti. Práce je tam vnímána jako určitá hráz proti hříchu, proti lenosti. Můžeme ji také vnímat z pohledu té knihy Přísloví jako prostředek, který vede člověka k prosperitě. Ovšem, samozřejmě to je jedna stránka toho pohledu biblického. My si můžeme uvědomit, a jistě jsme si u těch úvodních veršů uvědomili, že ten starý zákon také přichází s určitým povzdechem nad tou lidskou prací. A to tehdy, když se stane práce člověku jen tou jaksi marnou dřinou, když nepřináší očekávané ovoce, nebo když je marností v tom smyslu, že je její přemíru. Člověk potom má ten svůj horizont nebo ten svůj výhled zastíněn jen tou prací a nedokáže se ze života radovat, nedokáže jaksi užívat těch dobrých božích darů. Napadá mě nad těmi úvodními verši, že pro takový správný a vyvážený vztah k práci potřebujeme z Bible slyšet obojí. Potřebujeme zaslechnout jak ty texty, které práci oslavují a vyzdvihují, tak potřebujeme slyšet i ta slova z té knihy Kazatel, která varují před tím workoholismem. Možná, že i v dnešní době se s tímhle problémem setkáváme a vidíme, že mnozí lidé jsou přepracovaní, jsou unavení, přetížení prací a to jim potom bere tu životní radost. A tady možná jako určité pastorační doporučení může znovu zaznít to slovo z knihy Kazatel. Poznal jsem, že není pro něho, tedy pro člověka, nic lepšího, než se radovat a konat v životě dobro. A tak je tomu s každým člověkem. To, že jí a pije a okusí při veškerém svém pachtění dobrých věcí, je dar boží. Náš úkol ovšem nad prací přemýšlí především v tom pozitivním duchu, v duchu toho starozákonního moudrosloví. A spíše tedy vystihuje ty pozitivní aspekty práce. A tak jsme mohli přemýšlet v rámci toho našeho úkolu nad tím, jak práce chrání tedy člověka před zlem, před pokušením. V oddílku na pondělí jsme se zabývali tím, jak práce souvisí s rozvojem charakteru a s rozvojem nebo nějakého pocitu životního štěstí. Přiznám se, že osobně mě z toho oddílu na pondělí nejvíce zaujala slova apoštola Pavla z knihy Skutků. Apoštol Pavel říká: sami víte, že tyto mé ruce vydělávaly na všechno, co jsem potřeboval já i moji společníci. Tím vším jsem vám ukázal, že máme takto pracovat, pomáhat slabým a mít na paměti slova Pána Ježíše, který řekl: blaze tomu, kdo dává, ne tomu, kdo bere. Myslím si, že tahle slova velmi pěkně ukazují na možný smysl a důvod, proč vlastně člověk má pracovat, proč se má živit prací. Apoštol nám zde ukazuje, že práce je prostředkem k milosrdenství. Člověk pracuje, aby nebyl druhým na obtíž, ale také pracuje proto, aby se o ty plody své práce mohl podělit s potřebnými. A myslím si, že to je velmi důležité, aby člověk mohl být milosrdný, pracuje. Je to důležité a myslím si, že je hezké, když vidíme, že i v té naší kultuře jsou lidé, kteří jsou štědří a dovedou se podělit s ostatními. A tak myslím, že je důležité pěstovat tohoto ducha štědrosti, nejenom ve společnosti, ale také uvnitř církve. Poctivě
odvedená práce. To je oddíl, název oddílu na úterý. A zde jsme měli vlastně jediný verš, a to verš z knihy Exodus. Tam jsme mohli zaslechnout tato slova. Ať mi udělají svatyni a já budu bydlet uprostřed nich. Uděláte všechno přesně podle toho, co ti ukazují, jako vzor svatého příbytku i vzor všech bohoslužebných předmětů. Myslím si, že v tomhle verši je třeba si povšimnout především toho božího požadavku na přesnost odvedené práce. Tam je to samozřejmě v souvislosti s kultem, se stavbou svatostánku. Ta základní myšlenka tedy je, Bůh vyžaduje přesně odvedenou práci a neakceptuje nedbalost. Myslím si, že tuto myšlenku a princip je třeba přenést z toho kultického prostředí, z té kultické oblasti i do naší každodenní práce. Myslím si, že když ten princip do naší práce vneseme, tak ji vlastně povyšujeme na bohoslužbu. Myslím si, že to je také důležité, aby naše bohoslužba nebyla jen ta událost, která se odehrává tady ve shromáždění, ale byl to vlastně ten náš každodenní život. A k tomu nás pak navádí i ty další texty, s kterými se v úkole setkáváme, ty texty, které máme na středu a na čtvrtek. Já bych je tedy znovu citoval. Ten první je z epištoly Galackým a ten druhý z listu Korinským. Nejdříve tedy text epištoly Galackým. Ovoce Božího ducha však je láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota, věrnost, tichost a sebeovládání. Proti tomu se zákon neobrací. Ti, kteří náležejí Kristu Ježíši, ukřižovali sami sebe se svými vášněmi a sklony. Jsme-li živi Božím duchem, dejme se duchem také řídit. Nehledejme prázdnou slávu, nebuďme jeden k druhému vyzývaví, nezáviďme jeden druhému. To je tedy text z epištoly Galackým a ještě přidám i ten text z epištoly Korinským, z 1. Korinským 10.31. Ať tedy jíte, či pijete, či cokoliv jiného děláte, všecko čiňte k slávě Boží. Mluvili jsme o tom povýšení práce na bohoslužbu a myslím si, že dle těchto oddílů vidíme, že toto se děje ve chvíli, kdy člověk nechává ty hodnoty Božího ducha prostoupit tou svou každodenní všední činností. A tak, kež bychom i při své práci dokázali být laskaví, pokojní, trpěliví, plní dobroty, věrnosti, pokorní a také schopní se ovládat. Když se takto naše práce stane bohoslužbou, pak platí i to Pavlovo. Vždyť víte, že vaše práce není v Pánu marná. Děkuji vám za pozornost. Amen. Ještě hrají píseň svou. Na moři v dáli pluje malá loď. Ty na zádi spíš. Přichází Bože, síla nestačí. Posádka křičí a má strach. Moře se vzdouvá, blesky šlehají. Ty na zádi spíš. Kde je, kde je, kde je, kde je víra tvá? Vždyť víš se mnou, se mnou, se mnou, se mnou. Nemusíš se bát, prosím, věř mi, věř mi, věř mi.
Společně jsme si shrnuli základní myšlenky sobotní školy, děkuji děvčatům za píseň. A v tuto chvíli můžete také dát své dary, které jsou určeny právě proto, aby Boží slovo se dostalo tam, kde ještě třeba nebylo, aby mnozí lidé se o Pánu Bohu mohli také dozvědět. Já vám děkuji za vaši ochotu a v tuto chvíli bych vás chtěl také informovat o dalším programu, který chystáme v týdnu. Jak jste si mnozí všimli, rozjeli jsme program Živá voda, studium Božího slova, společné modlitby, a tak chceme i v tomto týdnu ve středu v 18 hodin pokračovat. Tak jste srdečně zváni ke sledování na našem YouTube kanále. Další informaci mám ohledně klubu zdraví. V minulém týdnu bylo první setkání klubu zdraví, takže vy, kteří jste to ve čtvrtek nestihli nebo jste o tom nevěděli, můžete se podívat na záznam, kde tématem toho klubu zdraví bylo, jak přežít dnešní neklidnou dobu, a to nejen tu předvánoční nebo tu koronadobu. A nyní v tuto chvíli už je čas také pro děti. Zde v sále dětí moc nemáme, ale možná u obrazovek doma sedíte, a tak děti dávejte nyní pozor. Chceme vám pustit příběh, který ukazuje na to, že v životě někdy se nám zdají naše problémy neřešitelné. A když se jsme zahleděni do sebe, tak nevidíme, jak to řešit. Pokud ale začneme vidět ty problémy druhých, možná ty naše se stanou menšími a navíc možná získáme i nové přátele. Tak se dobře dívejte.
Bratři a sestry, my jsme neměli tu možnost vidět to, co naše děti anebo všichni diváci u obrazovek, ale byl to příběh pro děti a jsem rád, že můžeme pokračovat v tuto chvíli také dál všichni společně, kdy chceme naslouchat a otevřít svá srdce ke slyšení Božího slova. Pozvání na dnešní den ke kázání přijal bratr Petr Pimek. Já jsem velmi rád, že ho zde můžu přivítat mezi námi. A společně, nejenom my zde v sále, kteří jsme, ale i vy všichni diváci, je nás možná kolem 70, chceme nyní otevřít svá srdce Božímu slovu. Srdečně vás všechny zdravím. Mám radost toho, že můžeme alespoň v tomto malém množství být pospolu při bohoslužbě a zdravím také vás, kteří nás sledujete u svých počítačů nebo televizorů. Přemýšlel jsem o tom, které téma zvolit pro dnešní zamýšlení, a zvolil jsem téma, které je podle mě v současné době aktuální, téma o starostech. A tak začnu textem ze Žalmu. V Žalmu 55. čteme následující. Na Hospodina slož svoji starost. Postará se o tebe a nedopustí, aby se kdy spravedlivý zhroutil. Prožíváme zvláštní období, které nás vede k přemýšlení o tom, zda události kolem celosvětové nákazy nesignalizují také blížící se závěr dějin. To, co se děje, nás upozorňuje na to, jak se mohou věci ze dne na den změnit. Je tady několik mladých lidí, tedy současná generace, která prožívá dříve naprosto nepoznanou a nepochopitelnou situaci. My dříve narození jsme zažili období nesvobody v komunismu, ale musím přiznat, že současná doba omezila svobody daleko výrazněji a závažněji než dříve. Svět se nachází v hluboké krizi a nejedná se pouze o pandemii. Eskalují události týkající se přírodních katastrof, terorismu. Dochází k výraznému propadu ekonomiky, řeší se ekologické otázky. A to vše vyvolává v lidech obavy z budoucnosti. Lidé mají strach, přibývá případů depresí a úzkostných stavů. Co je vlastně krize? Krizovou situací je událost, kterou lidé vyhodnotí jako nepříznivou, ohrožující to, co je pro ně důležité. Na úrovni velkých celků lze mluvit o takzvaném kolektivním stresu. A ten vzniká spolupůsobením
individuálního vnímání událostí, mediálního představení událostí, politických reakcí a také vládního úsilí o přiřazení důležitého významu dané události. A když jsem četl tento citát, tak jsem si uvědomil, že to vše se stalo, to vše se děje. To ale vyvolává starosti, co bude dál, jak to zvládneme, co nás čeká, zda vyjdeme z toho bez úhony a tak dále. Co se s námi děje, když máme starosti? A nebo ještě lépe nejdříve, co to je starost? Citát k tomu. Je to vzrušený stav mysli, který je ovlivněn vnějšími nebo vnitřními vlivy. To nám způsobuje úzkost, obavy, hrůzu, předěšení a zbavuje nás pohody a harmonie. V tom citátu jsme se dověděli, že jednak to je vliv zvenčí, to je to, co se děje kolem nás, co nejsme schopni ovlivnit a změnit, ale také to, co z nás samotných vychází, tedy takzvané hluboce zakořeněné stresory. A těmi jsou strach, beznaděj, úzkost, nedostatek vědomí vlastní hodnoty, nedostatek lásky a tak dále. Co způsobují starosti v nás samotných? Starost zbavuje vnitřní rovnováhy. Připravuje nás o chuť k jídlu, anebo naopak vede k přejídání. Starost nám bere spánek. Připravuje nás o radost a pohodu. Starost nás tiskne k zemi, často jsme paralyzováni, dochází k emočnímu výbuchu. Nejsme schopni se racionálně rozhodovat, nejsme schopni se soustředit. Starost se také usadí v naší mysli a neustále nás pronásleduje. O tom, do jaké míry nás starosti pronásledují, rozhodujeme vlastně my sami. Je to o tom, kým jsem, jaký jsem. Každý z nás je individualitou a můžeme se rozdělit do několika různých oblastí, například podle temperamentu. Jinak starost prožívá cholerik, jinak sangvinik, melancholik, flegmatik. Také dle osobnostních rysů, ale i podle toho, čemu říkáme duchovní temperamenty. To je, jak vnímáme všemohoucího Boha a co je pro nás důležité v životě víry. To, do jaké míry se staráme, je dáno také věkem. Asi má jiné starosti malé dítě, jinak se stará mladý člověk v čase dospívání, v čase studií a přichází období partnerství, manželství a také zde přichází úplně jiné starosti. Starosti s rodičovstvím, starosti v zaměstnání a pak později přichází čas stáří, starosti kolem našich nemocí a pak přichází i závěr života, takzvané odcházení. A tady přichází úplně nové a nepoznané starosti. A tak bych chtěl dnes představit tři důvody, kvůli kterým se staráme. Ta první oblast je starost, která má své kořeny v minulosti. Každý z nás jsme prožili něco nepříjemného, to, co poznamenalo v minulosti náš život. Každý z nás si nese z minulosti určitou zátěž. Prožil něco velmi silného, emočního.
Byly to zážitky, které byly způsobeny někým, kdo nás zranil, kdo nám ublížil, kdo způsobil naši bolest. A to je něco, co nás trápí, co si neseme životem, co nás často i pronásleduje. A také to snižuje naše vědomí vlastní hodnoty a způsobuje starosti. Na druhé straně i my jsme někomu ublížili. Každý z nás. Nezvládli jsme svoji roli. Zanedbali jsme své povinnosti. Neprokázali jsme laskavost. Vyslovili jsme unáhlený soud. Zranili jsme slovem, činem. Prostě jsme selhali. A to, co jsme způsobili v minulosti, nás tíží. Možná cítíme pocit viny. Trápíme se nad tím a to způsobuje naše starosti. Starosti, které mají své kořeny v minulosti. Dnes mám pro vás dobrou zprávu. Ježíš Kristus nabízí řešení tvé minulosti. Můžeš k němu přijít a všechno to, nad čím se trápíš ze své minulosti, mu můžeš předat. Vyznat mu, že se s tím nedokážeš vypořádat. Přijít k němu jako ke svému příteli. Mluvit s ním otevřeně a bez obav, že by tě zranil nebo zneužil toho. Vždyť on, Ježíš, tě zve k sobě. Těmi známými slovy z Matoušova evangelia z 11. kapitoly. Pojďte ke mně všichni. Ano, pojďte ke mně, vy, kdo si děláte starosti. Vy, kteří se trápíte nad svou minulostí. Vložte to na mě. Já vám dám pokoj. Já vám dám odpočinout od těch vašich starostí. Přijít k němu, ale také znamená vyznat mu to, že toho lituješ, co se z minulosti stalo a co jsi způsobil. A tak se na tebe obracím dnes. Pokud je něco v tvém životě, co ti působí starost, která má své kořeny v minulosti, neváhej. Vlož svou starost na něj. Jemu na tobě záleží. Apoštol Petr ve svém listu v 5. kapitole uvedl: všechnu svou starost vložte na něj, neboť mu na vás záleží. A dovolte mi ještě jiný překlad doktora Petru. Mně se moc líbí ta jeho výzva. Na něj hoďte všechnu svou starost. Vždyť jemu na vás záleží. Tou druhou oblastí může být starost, která pramení z přítomnosti. Možná se staráš nad něčím, co pramení ze současnosti, teď právě v této době. Možná máš problém zvládat každodenní povinnosti. Možná nedokážeš vycházet se svými nejbližšími, se svým partnerem, partnerkou, se svými dětmi, rodiči, spolužáky, spolupracovníky, sousedy. Možná si prožil velké zklamání, důvěřoval si a bylo toho zneužito. Cítíš se mizerně, prožíváš úzkost, bolest a strach. Možná si přišel o zaměstnání, nemáš žádné finanční prostředky. Navíc se fyzicky necítíš zrovna dobře. Máš pocit, zda se znenakazil, anebo ti lékař, tvůj osobní lékař, sdělil vážnou diagnózu. Pojď s tím k Ježíši. On o tobě ví. On tě zve k sobě. A tak si představ v této chvíli, že Ježíš k tobě promlouvá. Pojď ke mně se svými starostmi a trápením.
odevzdej mi mu svůj neklid. Věř, nikdo se mi nesvěřuje nadarmo. Řekni mi opravdu vše, co tě znepokojuje. Opři se o mě, trvalé a oddaně. A teď už buď bez starostí. Já sám se budu starat o svou záležitost, já ji převezmu a dám ti znát, co máš dělat a jak jednat. A tak se na tebe obracím právě v tuto chvíli, tam, kde jsi. Tam, kde sleduješ toto slovo, se můžeš nyní obrátit k Ježíši a v duchu mu říci. Pane, jsem zde a vyslechl jsem tvé pozvání. A mám starost sám ze sebou, nevím si rady. Prosím, vezmi tu mou starost a použij k mému dobru. Jsou věci, na které nestačím. Prosím, udělej se mnou to, co ty chceš. A veď mě cestou, kterou ty mi určíš. Cestou, která bude k mému dobru. Neměj obavy mu vše předat. Vlož na něj vše, jemu na tobě záleží. On tvou starost unese. On na ní stačí. Vždyť nesl vinu celého lidstva a zvládl to. Vybojoval pro nás život bez starostí, bez trápení, bez obav, bez strachu a smrti. A ty naše současné starosti jsou pro něj maličkostí oproti tomu, když nesl vinu nás všech. A je tu ještě třetí důvod našich starostí, třetí příčina. A ta pramení z budoucnosti. Starosti, co bude, co budoucnost přinese. Uneseme to, co nás čeká. Jak dlouho budeme prožívat omezení našich svobod? Jak dopadnou možná vyšetření, které jsem podstoupil? Mám ještě nějakou naději? Ano, co nás čeká, co přijde? Je tomu už 45 let, když jsem byl vojákem, základní vojenskou službu jsem absolvoval a už se nám chýlil závěr těch dvou let. Já jsem měl docela příjemné období toho druhého roku, když jsem se staral o ostatní vojáky jako podůstojník. Měl jsem možnost jim vybavovat ošacení, strávu a také jsem se staral o jejich vycházky a opuštění posádky. A měl jsem tam jednoho vojáka, byl to chlapec, který měl velké problémy a za celou tu dobu, už téměř dvou let, se ještě nedostal domů. Ostatní vojáci už měli za sebou dovolenou opušťáky. A on se zranil a měl rehabilitaci ve městě, takže já jsem mu každý den ráno vyřizoval opuštění posádky, takže do vycházkové knížky se napsal čas, kdy odešel a pak se zase vracel zpět. Velitel to podepsal, tu propustku. A on mě jednou požádal, jsme byli dobří přátelé, jestli by toho nemohl využít a nemohl by ten den vyjet domů. A on z hodou okolností byl z Ostravy a z Vyškova to nebylo daleko, jezdil rychlík, tak jsem tedy sám vědomně, bez vědomí svého nadřízeného důstojníka mu napsal dovolenku na jeden den. A on mi skálopevně slíbil, že se do večera vrátí. Jenže on se nevrátil. Druhý den ráno vznikl z toho vážný problém. Velitel praporu hledá onoho vojáka, a nikdo nevěděl, kde je. Ani já jsem to nevěděl. Uvozovka nevěděl. Došlo to tak daleko, že odpoledne na druhý den byla vypravena takzvaná eskorta vojenská, to znamená
malá ozbrojená jednotka, která jela vojáka chytit a vrátit zpět do útvaru. A já jsem si uvědomil vážnost situace. A přiznám se, že jsem měl obrovskou starost, obrovské obavy z toho, co bude. Zda vůbec se vrátím zpět domů. Zda z toho nebude vojenský soud. A když se jednalo o vojenský soud, tak vojáci dobře věděli, že jim hrozí takzvaný Sabinov, to je místo na Slovensku, kde byli vojáci, kteří byli soudně stíháni, pak odvedeni. A když jsem se dověděl, kdo pojede s tou eskortou, který důstojník, tak já už jsem rozhodl, že musím přiznat barvu. A tak jsem toho důstojníka, který byl naším velitelem, oslovil a zmínil jsem mu, že já jsem příčinou toho, proč se voják nevrátil. A on byl velmi férový a slíbil mi, že to zůstane pouze mezi námi. A když potom na druhý den se voják vrátil s eskortou, tento důstojník mi odevzdal tu onu vycházkovou knížku a já měl obrovskou úlevu. A ta obrovská starost, která ve mně byla několik hodin a jednu probdělou noc, ze mě spadla. Rozhodující bylo přiznání. A tak dovolte mi ještě jeden citát, který se týká našich starostí. Co nám pomohou naše starosti? Ony nezbaví zítřek jeho bolesti, ale zbaví dnešek jeho síly. Pamatuj na to, že Ježíš má ve svých rukou i tvoji budoucnost. Naši budoucnost. A on nás znovu zve k sobě. Jako kdyby k nám chtěl dnes promluvit, pojď ke mně se svými nadějemi, se svými plány, se svými touhami a očekáváními. Nikdo ti nepomůže lépe než já. Neobávej se být skromný, mou radostí je dávat. Žádej ode mne vše, čeho máš zapotřebí. Čím více budeš ode mne žádat, tím spíš naplním tvé potřeby. Vždyť v žalmu čtvrtém, a je to i čtvrtý verš, zároveň čteme jedno velmi povzbudivé slovo. Vězte, Hospodin pro svého věrného koná divy. Hospodin slyší, když k němu volám. A tak pokud máš starosti o svoji budoucnost, pak si připomínej jeho ujištění, jeho slovo. Tak jako i v žálmu 31. je zmíněno, já však, Hospodine, důvěřuji tobě. Pravím, ty jsi můj Bůh. Moje budoucnost je ve tvých rukou. Ve své Biblii mám právě k tomuto textu několik poznámek. Jsou to dny, určité termíny, které jsem si tam uvedl, a to vždy v souvislosti se změnou působiště. Několikrát v životě jsme se stěhovali a měnili jsme místo. V tom kazatelském životě to tak chodí. A tento text byl pro mě vždy velkým povzbuzením. Moje budoucnost je, Hospodine, ve tvých rukou. Když jsem plně důvěřoval Bohu, že tam, kam mě posílá, bude se mnou. Měl jsem jistotu, že moje, naše budoucnost, má mysli i naši rodinu, je v jeho rukou. Když byl Ježíš mezi námi, vnímal starosti lidí kolem sebe. A dokonce věnuje tomuto tématu několik věd, několik slov, které zaznamenal Matouš. Tak si dovolím je nyní citovat z kapitoly
6. Matoušova evangelia. Proto vám pravím, nemějte starost o svůj život. Co budete jíst, ani o tělo, co budete mít na sebe. Což není život víc než pokrm a tělo víc než oděv. Pohleďte na nebeské ptactvo, neseje, nežne, nesklízí do stodol. A přece je váš nebeský otec živý, což vy nejste mnohem cennější. Kdo z vás může o jedinou píť prodloužit svůj život, bude-li se znepokojovat? A o oděv, proč si děláte starosti? Podívejte se na polní lilie, jak rostou, nepracují, nepředou a pravím vám, že ani Šalomoun v celé své nádheře nebyl tak oděn jako jedna z nich. Jestliže tedy Bůh tak obléká polní trávu, která tu dnes je a zítra bude hozena do pece, neobleče tím spíše vás, malověrní. Nemějte starost a neříkejte, co budeme jíst, co budeme pít, co si budeme oblékat. Nedělejte si tedy starosti o zítřek. Zítřek bude mít své starosti. Každý den má dost na svém trápení. V textu evangelia zaznívá 4x to Ježíšovo nestarejte se. Starost o život, starost o oděv, starost o jídlo a pití, starost o zítřek. Nedělejte si starosti. Zítřek bude mít své starosti. Každý den má dost svého trápení. A tak pokud máš starosti a trápíš se nad svou minulostí, Ježíš ti rozumí. On starostem věnoval čas. A text o tom hovoří. A pokud máš starosti nad věcmi současnosti, Ježíš ti rozumí. A pokud se s obavami díváš do budoucnosti, právě dnes, v této chvíli, vlož anebo hoď své starosti na něj. Jemu na tobě záleží. Tak bych rád se nyní za tebe modlil, ať jsi kdekoliv, ať sleduješ naše slovo z tohoto místa, zde na místě, anebo někde ve svém domově. Chci se nyní za tebe modlit. Drahý náš Pane, ty jsi věděl, že budeme mít starosti. Ty jsi věděl, že lidé v tvé době také se starali. A ty znáš každého z nás, ty nepotřebuješ, aby ti někdo o nás něco mluvil, ale ty vidíš do našeho nitra, ty vidíš do našich srdcí a ty víš, co zrovna prožíváme, s čím se trápíme, za co se staráme nebo s čím se staráme. Děkujeme za to, že jsi nám ve svém slově skrze apoštola Petra dal úžasnou výzvu, že to máme vložit, hodit na tebe. A tak to neseme. Každý z nás v této chvíli můžeme přinést tu svoji starost a předat ji tobě. Ty ji uneseš. Ty jsi ten, který nesl břímě celého lidstva. Ty jsi vynesl naše viny na Golgotu. Tam, kde jsi nakonec dal svůj život, abychom my měli věčný život. A tak my věříme tomu, že se blíží den, kdy skončí všechny naše starosti, všechny obavy, kdy skončí strach, úzkosti, bolesti, trápení, deprese. A kdy ty se vrátíš a naplníš naše srdce tím pravým pokojem. A také ty setřeš každou slzu z našich tváří, slzu, která může mít své kořeny v našich starostech. I když se tato událost nezadržitelně blíží, ale ještě jsme stále zde. Ještě nejsme naprosto a na dobro zbaveni svých starostí a proto se na tebe obracíme dnes, v této chvíli, slovy písma. Na Hospodina slož svoji starost. Postará se o tebe a nedopustí,
abychom se zhroutili. Amen. Bratři a sestry, přátelé, vy doma, ale vy také v sále, chtěl bych vás tuhle chvíli pozvat, abychom společně se sklonili a naslouchali slovům Aaronovského požehnání. Vás zde v sále prosím, abyste povstali. Nebeský Otče, prosíme tě v tuto chvíli, aby se na nás mohla naplnit tato slova. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Amen. Dnešní sobotní bohoslužba z Ostravy Zábřehu se blíží k závěru. Pokud chcete dát své dary, můžete nyní do připravených obálek. Tyto dary jsou určené pro krytí potřeb tohoto zborového společenství. Vám všem, kteří možná sedíte doma, nejste zde společně, vám všem chci poděkovat také za vaši přízeň, za vaše modlitby, které vysíláte, ve kterých myslíte na ty, kteří potřebují pomoc. Nezapomeňte pokračovat v tom také dál, abyste mysleli na ty, kteří jsou kolem nás. Mnozí nemohli přijít, cítí se osamělí, mají určité problémy, prosím, myslete na ně. A pokud chcete podpořit i toto vysílání, kterým chceme obohatit váš nejen sobotní život i každodenní běžný život, můžete přispět své dary i na uvedený účet. Děkuji všem, kteří se podělili na dnešním shromáždění
A vás chci také pozvat i k tomu středečnímu studiu, které bude poslední v tomto roce. Studium s názvem Živá voda a hostem bude kazatel bratr First. Takže jste zváni ve středu v 18 hodin, anebo potom v sobotu opět v 10.30. Naschledanou.